Dobrý den, jmenuji se Petra Slavkovská a zdravím vás z Bohuňovic. Dobrý den, jmenuji se Jiří Pokorný a oba se o vás staráme na účetní portále. Dnes bychom vám rádi představili poslední číslo účetního měsíčníku letošního roku. Tématem dnešního účetního měsíčníku je daň z přidané hodnoty, a to intrakomunitární plnění na vstupu a výstupu, dovoz a vývoz. Jedná se o šestý díl seriálu s názvem Daň z přidané hodnoty pro začátečníky. Autorem článku je paní Ivana Pilařová. Intrakomunitárními dodávkami se rozumí dodávky mezi Českou republikou a jinými členskými státy. Dovozem a vývozem zboží se rozumí dodávky mezi Českou republikou a třetími zeměmi. Třetími zeměmi z pohledu DPH se rozumí například USA, Čína, Rusko, Afrika a jiné. Článek je moc hezky zpracován. Dozvíme se například, jaké jsou formy intrakomunitárního plnění, kde je místo plnění v případě dodání zboží do jiného členského státu. Zda je dodání zboží vždy od daně osvobozené, nebo existují i jiné situace. Dozvíme se, jak je to v případě poskytnutí služby do jiného členského státu. Věděli jste, že záleží na konkrétním typu služby, která je poskytována? U poskytování služeb do jiného členského státu také závisí na osobě odběratele. Zde je odběratel osobou povinnou k dani nebo nepovinnou k dani. Článek shrnuje také pořízení zboží z jiného členského státu, pořízení služby z jiného členského státu, také známý pojem reverse charge, dovoz a vývoz zboží a mnoho dalšího. Konkrétní situace jsou uvedeny až do přiznání k dani z přidané hodnoty, do kontrolního hlášení a do souhrnného hlášení. Věděli jste, že od novely, která platí od 29. července 2016, je platná novinka v podobě tuzemského reverse charge? Tato situace nastane v případě pořízení zboží dodavatelem, který je osobou neusazenou v tuzemsku. Zboží však necestuje ani ze třetích zemí, ani z EU, ale nachází se v České republice a zde je také dodaněno českému pláci osobou neusazenou v tuzemsku. Více se dozvíte v článku právě paní Ivany Pilařové. V účetním měsíčníku naleznete také příklad na novelu zákona o dani z přidané hodnoty číslo 243 z roku 2016, která je účinná od 29. července 2016. Autorem těchto příkladů je kolegyně Lenka Zábojová a vlastně tato novela zákona daně z přidané hodnoty přinesla nový paragraf 101G, který se věnuje prominutí pokut v souvislosti s kontrolním hlášením a vlastně změnila lhůtu pro reakci na výzvu správce daně z 5 kalendářních dnů na 5 pracovních dnů, což je jistě dobrá zpráva. Co dělat, když jste zapomněli vystavit jakýkoliv daňový doklad na výstupu? Jak by měla právnická osoba postupovat? Hrozí nějaká sankce? V příkladech se také dozvíte, jaké jsou možnosti prominutí pokuty v souvislosti s kontrolním hlášením. Existují také případy, kdy pokuta může být prominuta, kdy může být prominuta na žádost a kdy nemůže být prominuta vůbec. A to vše v návaznosti na pokyn generálního finančního ředitelství D29 k prominutí pokut za nepodání kontrolního hlášení. V účetním měsíčníku naleznete čtvrtý díl konsolidačních pravidel v souvislosti se zpracováním konsolidovaných účetních závěrek od pana Lubomíra Harny. Konsolidační pravidla vychází z českého účetního standardu číslo 20 z třetího dílu. Konsolidační pravidla obsahují zejména způsoby oceňování majetku a závazku, požadavky na údaje určené ke konsolidaci a termíny předkládaných údajů. Článek navíc obsahuje vzor konsolidačních pravidel a více se právě dozvíte v článku. Na účetním portále máme pro vás také v článcích první díl seriálu s názvem Účetní systém zdanění při převodu obchodního závodu, výměně podílu, fúzi a rozdělení obchodních korporací. Autorem článku je paní Dalimila Švihálková-Mirčevská.
Aktualitou minulého týdne jsou dva nové videosemináře. Prvním z nich je novela zákonného opatření daní o nemovitých věcí s paní Věrou Engelmanovou, platná od 1. listopadu 2016. V účetním měsíčníku máme také článek od paní Věry Engelmanové. Příklad na směnu, nový test a další. Nepřehledněte tuto změnu. Například daň z nabytí nemovitých věcí platí nově pouze nabyvatel. Druhý videoseminář nese název Elektronická evidence tržeb a je zaměřena na metodický pokyn generálního finančního ředitelství, protože pokyn vysvětluje informace nad rámec zákona a vlastně tento videoseminář se těmto informacím věnuje a vysvětluje je na příkladech a judikátech. Na závěr bychom vás rádi pozvali na naše letošní předvánoční semináře s paní Olgou Ochmanovou na téma DPH, rekapitulace změn za rok 2016, novinky za rok 2017 a dopady do praxe. Seminář se bude konat v Praze 12. prosince a v Bohňovicích 19. prosince. Srdečně vás na semináře zveme a uzavíráme tím naši přednáškovou sezónu pro rok 2016. Tímto vám já i Jirka děkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího účetního měsíčníku v příštím roce. Naschledanou. S chutí do čtení. Naschledanou.